Vážení přítomní, dámy a pánové, přátelé, to poslední oslovení jsem si dovolil použít, protože takto se nesetkáváme poprvé. Jsou tomu 2 roky, kdy ve velice podobném složení jsme se tady sešli při křtu 2. románu Jany Klimečkové Přezrálé Moruše. A je nás tady pár, kteří se před nějakým časem zúčastnili i křtu 1. knížky Jany Klimečkové. Když bych měla se vrátit k té Kočárové cestě, no tak to už tady zaznělo, je to příběh obyčejné vesnické dívky, je to dcera Hajného, která se skutečně narodila tady ve Zdechovicích. Její otec byl Hajný, jmenoval se Vozáp, já se mi teda, a matka byla teda Janderová, no samozřejmě, že ona se narodila v manželství, tak by se měla jmenovat Vozábová, ale mně to její příjmení připadalo takový složitý, oni to tehdy psali s dvojitým V a ještě tam bylo v prostřed slova někde SZ nebo co, nemohla jsem to ani rozluštit pořádně, takže se mi nechala matčino jméno, jmenuje se tedy Markéta Janderová, je to moje 5x prababička, myslím, jestli jsem to počítala dobře. No a snažila jsem se v té knize tak nějak s velkou dávkou fantazie postihnout ten její osud. Zaspívat pozvaným hostům přišla finalistka soutěže Superstar Leona Šenková a ukázky z knížky přečetla Věra Jelínková. Obyčejná služebná, dcera Hajného od Kočárové cesty. Ona má jít k císařovně. Ale proč? Kněžna podotkla, že veličenstvu vyprávěla o své nové služebné, která nejenže umí všechny krajkářské techniky, ale, a to je úplná záhada, se jako vejce vejci podobá Izabele Parmské. Takže teď bude ten takovej před maximálně důležitým okamžikem bude křest. No a pak vás pozvu na takovéto přátelské popovídání, které jsem vám slibovala. Většina z vás se zná a kdo se s kým nezná, tak se tady seznámí. Vína je tady dost, já nevím, proč máme pořád prázdné skleničky, já to nevím. Takže já držím knihu a tady kmotři křtí. Těší mě, že autorka knížky paní Jindřicha Klimečková je tak trochu stejné krevní skupiny jako já, protože já jsem se do těch Zdechovic taky zbláznil už kdysi dávno. Mám tam nějaký kořeny. Kočárová cesta jsem myslel, že je název, který je dávno zapomenutý. Chtěl bych napsat nějaký uličník, tak třeba jednou se setkáme s tím názvem ještě v jiný malinký knížečce. Ale takového mistrovství těžko dosáhnu. Takže na další úspěchy, pozor. Na nohy vaše. Ono to steče na tu deku. Tak. Křest knihy je vlastně takový start do světa. Takže já bych upřímně přála šťastný a úspěšný start této knize, zejména proto, aby si ji našli čtenáři, ale aby ty čtenáře dokázala kniha zaujmout, možná i poučit a možná, tak jak to udělala tady paní magistra Jelínková, až ji dočte a zavře tu poslední stránku, aby mohla říct, bylo to dobré. To si myslím, že to je to nejlepší, co by každého autora potěšilo. Takže ne, poklona, protože během krátké doby 3. knihu, to mě hlava nebere, ale o tom si můžeme popovídat. Takže jo, takže ještě jednou hodně, hodně spokojených čtenářů. Děkuji. Ježiš, to je... Lej, nešetři, nebuď skrblí. Takže prosme všemohoucího Boha, velebíme tě Bože, nebo ty se chceš dát poznat nám lidem, zanechal si nám slova, svá slova v knihách napsaných lidmi z tvého vnuknutí. Vyslyš naše prosby a požehnej také všem, kdo budou číst i tuto knihu. Požehnej také autorce, která ji napsala, její rodině a všem, kteří studují a prohlubují své vědomosti, ať se baví při čtení této knihy, ať také se rádi vzděláváme a i o naší historii a o všem,
co nám Bůh dává, protože i toto je dar Boží, psát knihy. Takže Pán Bůh vám požehnej, požehnej i této knize, vaší rodině a vám všem přátelům, kteří jsme se dneska sešli. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Děkuji. A teď ještě šampanský, abyste ne... Děkuji panu faráři. Slavnostní křest je u konce a na pozvané hosty čekají kvalitní vína a stoly s občerstvením, které připravovala sama autorka knihy. A bylo vidět, že umí nejen psát, ale také vařit, smažit a péct. Dobrý. Co to je tohle? Tohle to je růžový šampáňo. Ale to je bílý víno a červený. První zájemci se už stali majiteli nové knihy a jako bonusy odnášejí i věnování. Robertovi věnuje autorka. No to je úžasný. A hojte tam nějakou autogramiádu, prosím vás. A kdybyste chtěla obci z Děchovice, tak můžete ještě tady. Ale už je tady fronta, aby mě nekopli pod koleno. Ježišmarja. Nekopnete.